Už se to posledí tady logo všeho RPG, dneska vás vítám do švida. Dneska si zahrajeme zpátky tady Piráti z Karibiku, Lego Piráti z Karibiku. Dneska si to zahrajeme a víte proč? Protože mě to baví. Nicméně tady jsou prk nám podělaný, takže musíme to obejít. Vlastně nějak. Jasně, my to tady musíme rozbít. Jasně. Nicméně máme tady takovou střížku. Nicméně zatím si nás nevšimli. Nicméně lidi, když tady půjdeme takhle přes tu hranici, tak tady u těch listů, tak tady nás už sežere žralok, když takhle tady budeme chodit. Nicméně lidi, když tady takhle budeme stát, tak v tom zeleným, tak potom nás tam zabije žralok, protože to už je konec mapy. Tak lidi, jdeme tady vstavit loďku. Tak lidi, za to dostaneme další. No spíše za to dostaneme takovou láhvičku. Nevím, jak by se nám to vysvětlilo, ale... Tak, ještě poslední. Ta ne poslední, ale... No prostě ještě potřebuju dvě lodičky. Musím najít. Tak. Nicméně ten sud budeme potřebovat, takže jedeme. Nicméně tady musíme po té lávce. Nicméně vojáci už sám zobrazují. Nicméně udělá je takhle přejedu. Nicméně vidí teďko má nesmrtelnost, když jsem na tom sudu. Méně, on mě tady štve docela ten voják nahoře, tak já ho střelím. No proč to tady po mně střílí? Nicméně lidi, já se pokusím zkontrolovat ještě, jestli tady někde jsou ty lodě, protože víte lidi, já bych jsem chtěl získat všechny láhvičky. Čili, jako láhve prostě. Musíme tady hledat pořádně. Nicméně já tady musím najít nějaké lodičky. Ale třeba budou nějakém do... Jo, jasně, já mám jenom jedno sklidíčko, už jsem si říkal, proč blikám, jestli mě tady něco zabíjí, nebo něco takovýho. Nicméně musíme tady nahoru, tak jdeme. Jo, to se už na nás zamířil, já už jsem si říkal, že na nás nemíří. Nicméně, jestli takový takhle schovám. Jau. Zase z toho něco... Ne, on mě zabil. To je fakt parchant, že se nedá sestřelit. Nicméně lidi, už mám hodně peněz, takže bychom si to... Nicméně lidi, já šetří. Sorry, co se nechtěl pejsku. Nicméně musíme zdrhat. Nicméně já bych se chtěl ještě tady podívat nahoru. Nicméně pokud se tam teda nějak dostanem. Ou. Oh. Ale počkejte lidi, to zkusíme. Musíme to, lidi. Já už vím, lidi, jak se to dá udělat. My si musíme dát volnou hru a potom za tu Elizabeth můžeme jít do toho okna. Jasně. Moch lidi v této hře, nebo spíše v Lego hrách, ženský můžou skákat vysoko. Nicméně, lidi, to uděláme až příště, ale teď už na to nemáme čas. Nicméně, lidi, já to všechno udělám až o screenu, takže máme na to času dost. Voda. Nicméně to. Nicméně tady se půjdu takhle porozhlédnout. Nicméně, jdeme dál. Jo, další lodička, teď nám zbývá poslední nějaká loď. To se nechtěl, no, nevadí. Nicméně vidí, tady už je ta hranice. Nicméně lidi, zbývá už poslední loď. Lidi, máme to, máme to. Yes, lidi, máme další láhev. To si vemu. Díky za secret. Nicméně, lidi, musíme teď jít za sud. Tak pojď, Jacku. Pojď, Jacku, jdeme do vody. Nicméně, lidi, já nepůjdu za ty hranice.
Co by mě zajímalo, co se bude dít, když budu takhle těma přes ty hranice. Jo, takže já vyplavu. No dobře. No. Už to ne... Se budou lidi, že už to nebudu dělat. Nicméně udělat se... Už jsou zprávy, tati. Nicméně lidi, já tady to video natáčím až v 7:30. Takže lidi teďko... To natáčím v 7:30, takže to nebude mít žádné zhlédnutí, bohužel nevadí, nevadí. Méně děkuji, já tady takhle nastoupnu. Bacha, piráti. Méně budu potřebovat tady to kolečko. Méně lidi nemáhle. Nicméně u těch tady chci ještě trošku porozhlédnout, protože jste jak lidi máme času dost. Au. Nicméně lidi máme času dost. Nicméně já bych se tady chtěl tak trošku porozhlédnout. Nicméně. To nejde. Nicméně mě by zajímalo, co je tady. To by mě teda fakt ale zajímalo. Nicméně kudy vede to lano? Jasně, tudy. No jasně, no jasínko. Nicméně, jdeme tudy. A do prčic taky. Nicméně lidi, možná se ptáte, co, se, co to tady mluví. Mimochodem lidi, táta si pustil zprávy. Nicméně lidi, jsme tady zpátky. A nicméně to není potřeba, takže já to střihnu, až tam budu spát. Nicméně lidi, tohle už jsme udělali, takže teďko uděláme jednu věc. A to je, že prostě jednoduše prostě pojedeme dál. Nicméně lidi, jedeme pryč, protože mohli lidi po volné hře si uděláme tady ten secret tam vzadu, jak to mohli předtím vidět. Nicméně Jack Sparrow měl plán. Opravdový pirát, jasně. S vočkou celkem. Mohli lidi, to jsou cvočky, jo? Nicméně? Jo, jasně, jsme našli skoro vůbec nic. Našli jsme dvě láhvičky. Dobře. Návrat do přístavu. Víte proč? Protože já teďko budu chtít tu tvou, tu volnou hru. Protože mně se to fakt bude hodit. Nicméně teďko asi musíme čekat, oh můj bože, to je hrozně příšerný. Nicméně lidi, tady nahoře jsem ještě nikdy nebyl. Mohli lidi, tohle je volná hra, já jsem si teďko nastavil volnou hru. Takže teďko můžu být kde chci úplně. No spíš, že si tady můžu dělat co chci. Nicméně půjdeme se podívat tady takhle sem. Nicméně tady jsem ještě nikdy nebyl vůbec. Nicméně lidi, nastavil jsem si volnou hru, takže lidi teďko tady můžu úplně všechny postavy, které si kdy můžu představit. Já to tady lidi takhle rozbiju všechno. Čistě jak, nikdo to nepotřebuje. Kam se dá tady jít? Jasně, už to chápu. Tak to je zkratka.
tady se budeme podívat. Nicméně tam je další vlajka. Má to je, to je půlkno. Ne, lidi mě ještě napadlo, že bychom to tady mohli trošku prozkoumat, když už jsme tady. Nicméně tady se nedá jít. Už jsme tam skoro byli. Au! Prčí, nějaký pryč. Nicméně lidi, teď zkusím takový ten secret s tím, s těma vlajkama, co byly nahoře. Nicméně lidi, našel jsem tady flašku takhle, díky tady tomu. Nicméně lidi, teď půjdeme fakt na ten secret, který je tam nahoře. Nicméně lidi, teď zkusíme ten secret. Jsem zvědavej. Funguje to, nebo ne? Jasně, tady je nějaká místnost. Jasně, dobře. Jasně. Ou. Dobrý, tak jsme uvnitř. Našli jsme flašku, to je dobrý. To je děšit, že jsem zkusil tady ten secret. Nicméně lidi, je to volná hra, nicméně lidi, já se pokusím najít ještě nějaké další secrety. Nicméně lidi, mám takový pocit, že jsem možná našel další secret. Nicméně já na to fakt nevidím. Jasně. Jasně, takhle se to dělá. Nicméně lidi, pokusím se najít další secret. Spolko mě žralo. Nicméně lidi, osvobodil jsem krabá a teď mám další láhvičku. On tady byl nějaký, v nějaký kleci byl takový krab a já jsem ho prostě osvobodil. Mohl lidi, ten krab byl i na tom Čekově kompasu. Vidíte? Našel jsem ho prostě, sám úplně. Vidíte, chcete se jen porozhlednout a už hnedka máte další láhvičku. Nicméně lidi, tohle jsou skoro všechny secrety. Nicméně teďko půjdu zpátky do hry. Nicméně lidi, našli jsme hodně secretů teďko. Celočku celkem. Pojďte se lidi, všechno jsem našel. Minislada. Pojďte se lidi. Wow. Návrat do přístavu. Vracím se do přístavu lidi. Nicméně lidi, tohle by byl takový začátek. Mohli lidi, už je skoro 8 hodin a tohleto video vydám až ráno. Hnedka jak se probudím. Dobře? Takže pohoda. Nicméně lidi, dneska už jsem taky unavený. Pojďte se, jaké mám ručičky. Nicméně počkáme, až se to načne, oproči. Nicméně lidi, další věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, je to, že tady se vám ukáže, kolik láhviček jste našli v minulých kapitolách. Tady máte třeba například v kapitole 1 jste našli 5 láhviček, například. A v dalších kapitolách jsem, tady jsem našel 2, tady jenom 1 a 4. Vidíte? A to jsou ke čemu jenom secrety. Nicméně lidi, trošku jsem si našetřil. Nicméně lidi, na tohle nemám, takže tebe si koupit nemůžu, ale pokud lidi za chvilku už budu mít skoro všechny postavy. Nicméně tebe si taky ne, nemůžu, dobrá. Nevadí. Tak já jdu farmit. Nicméně on tady plave nějaký nezničitelný parchant. Nicméně já si půjdu pro něho. Ježiš, já nevidím. Oni tady po mně střílí. Odkud? Nicméně lidi, to je fuk. Nicméně lidi, tohle byla volná hra. Nicméně tady všechno to tady rozbiju. V pohodě? Nicméně lidi, ukončíme to někde na zázračném místě.
Nicméně končíme to na nějakém zázračném místě. Jebacha, to jsem mám spadnu. Nicméně lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a to bude se všechno zase vydá. Takže lidi, zatím čus a uvidíme se příště u dalších Pirátů z Karibiku. Čau.